Tak já bych chtěl pozdravit všechny, kteří budou mít chuť si poslechnout to, co mám na srdci. Vůbec se mi do toho nechtělo. Všiml jsem si, že hodně lidí teďka streamujou. Je to logický, když vlastně je hodně toho prostoru veřejného uzavřeného. Já jsem vůbec takovýhle myšlenky neměl, ale vzhledem k tomu, že ta situace se mění opravdu každý den, což je jedna fáze toho procesu, ale také vzhledem k tomu, že se pokouším už roky vlastně upozorňovat na to, že to, co se děje, je dáno nevědomým, tak jsem samozřejmě čekal, jestli se k tomu nějak nevyjádří to nevědomí. A to se teda stalo. Asi předevčírem nebo před 2-3 dny jsem měl velmi silný sen. A asi se pokusím ho nějak sdílet. Předem bych chtěl říct, že jako pokouším se mluvit k tomu člověku, který ho označuju sám pro sebe jako samostatného specialistu. Myslím si, že to je člověk, který je dostatečně samostatný, dostatečně soběstačný, dostatečně inteligentní, nepotřebuje žádné návody, ale možná, že bude rád, když zjistí, že v tom, co prožívá, není sám. A v tom, co si myslí, o čem uvažuje, co ho napadá, taky není úplně sám. V tom snu, a bylo to pro mě velmi silné a velmi jako, opravdu to bylo intenzivní, a dopředu říkám, že mě mnoho lidí říká něco o svých minulých životech a tenhle byl Achnatonem a tady ten Ježíšů je spousta a mnoho jiných a Janis Arku byste mohli počítat opravdu jako na desítky, možná na stovky, na tisíce. Tak se teda omlouvám dopředu, že v tom snu jsem byl spojen, jakoby, nebo byl jsem v tom snu, že jo, ne, není přemýšlení, prostě byl jsem Karel IV. A teď to ale vysvětlím. Možná, když si někdo řekne, jo, další pitomec, který si tady hraje na Karla IV., ale já jsem zažíval už ten sen jako zprávu, jako sdělení a hlavně musím předem říct, možná je to nošení dříví do lesa, podívejte se, tady mám z lesa dříví nosy, tak já možná nosím dříví do lesa. Mnoho lidí by možná rádo bylo Karlem IV., ale já jsem s ním zažíval ty 2 roky, který by možná s ním každý zažívat nechtěl. Byly to ty 2 roky, kdy ležel upoutaný na lůžku po zranění, který si přivodil sám. A to je to dříví do lesa, možná to většina z vás ví, ale přece jen to připomenu, u Karla IV. Rozlišujeme 2 fáze jeho života. První fázi bych označil jako hrdinskou. To je ten heroj, ten, který se měří i se svým otcem, chce ho překonat, překoná ho, stane se císařem, ale to samo o sobě mu nestačí a jako každý správný hrdina se ještě účastní rytířských turnajů. Samozřejmě inkognito, protože přece nemůže císař jet na rytířský turnaj. Vždyť by mu to nikdo ani nedovolil. Když se o tom dozvěděl papež, tak papež byl jeho osobní přítel a žádal ho, ať to nedělá. Ať neriskuje život císaře tím, že si tam hraje na vojáky prostě v turnajích. No a my víme, dneska už to je potvrzený i tím zkoumáním, že při jednom tom turnaji byl nešťastně zraněn tak, že málem zemřel, protože měl, tuším, roztříštěné krční obratle, nebyl vůbec pohyblivý a dokonce ti lidi, kteří to zkoumali, tak říkají, že ani dnešní moderní medicína, o jejímž dosahu se právě něco dozvídáme skrze koronavirus, ani dnešní moderní medicína by možná Karla IV. Tehdy nedokázala udržet při životě. Oni řekli, on na 2 roky vlastně zmizel z veřejného života, upoutaný na lůžko, léčili ho. Mám dojem, že snad byla jakási oficiální zpráva o tom, že je někde buď na nějaký cestě, anebo že medituje v klášteře. Rozhodně to bylo tak, vypadá to. A i ten můj sen to teda potvrdil mě, že ležel na lůžku, byl rád, že je rád, přivodil si svým vlastním hrdinským vědomím kolaps, náraz, jako kdyby narazil na zeď, roztříštěný obratle. A byla to doba,
A já si myslím, že to je právě ten message, kdy začal opouštět to hrdinské konfrontační vědomí, to vědomí toho, kdo dobývá, ovládá, kontroluje, drží něco v rukou. Ne, ne, ne. Nedržel v rukou vůbec nic a ani nevěděl, jestli se ještě někdy postaví na svoje nohy. A mám dojem, že proto se mi zdál ten sen, protože on přesně napovídá nebo připomíná situaci, ve které jsme my teď. A zdá se mi, to, co bylo na tom snu fantastický, zažíval jsem s ním to, jak se obrací k tomu těžišti, k tomu skutečnému těžišti, k tomu, řekněme tomu božství, řekněme tomu centrum, řekněme tomu božská jiskra v nás. Něco, co skutečně je ta podstata té naší existence. Je mimo čas, je mimo prostor. Ale když jsme takhle přitlačení ke zdi, tak si ji můžeme uvědomit. Můžeme si ji vlastně najednou velmi silně uvědomit. A možná, že si můžeme uvědomit to, co chci já k tomu říct. To, co se teďka děje, znamená, že opouštíme, respektive takhle, pokud hledáme cestu. Možná jste si všimli, že systém žádnou cestu nehledá. Systém využívá úplně skvělé té situace, nažene nás nakonec domů a před barákem vám bude stát policajt, když vy strčíte nos, tak vám ho ustřelej. Do toho vám vezmou peníze, které jste si našetřili, udělají měnovou reformu a vyhrajou nejsilnější kapitáni, ty ovládnou všechno, zruší jakoukoliv střední třídu a z nás, obyčejných lidí, si udělají svoje otroky a pracovníky u běžících pásů. Jo? K tomu chci já za sebe říct. Já tady v tomhle lese budu žrát kořínky. Mě k pásu nikdo nedostane. Radši umřu. V tomhle tom radši budu jako ten indián. Indiána nikdo nezotročí prostě. Ten radši umře. A i v tomhle tom smyslu, to byla taková odbočka, ale myslím si, že snad užitečná aspoň pro někoho. Protože je celkem jasný, že to, co se objevuje v nevědomí, a virus není nic než projev nevědomí, že je ta přesná hranice mezi světem hmotným a nehmotným a zároveň je na něm krásně vidět nějaká sugestce. Jo? A hypnóza, to, jak jsme zhypnotizovatelní, to, že vám prostě, já jsem 2 dny normálně tady umíral na koronavirus, protože jsem si říkal, já si to sválně pustím si to, co oni posílají do toho prostoru. Pak jsem se na to vyprt, protože jsem si uvědomil, že to, co oni jako, já jsem si to chtěl jenom vyzkoušet. Jo? A už chápu toho, to, co mi dneska říkala paní, že pomáhala včera někomu na ulici, protože z roušky se mu udělal jako kolaps a nemohl ten člověk ani dejchat, padnul tam prostě, stačilo chvilku s ním být v klidu a dostat ho do lepších vibrací a už zase v klidu byl úplně normální. Jo. Zkuste si představit, že toto celé je velká ohromná hypnóza, která má narušit vaši integritu, jo, skrze něco neviditelného a má to svoji ohromnou sílu. Tu bych v žádném případě nechtěl podceňovat. Já tady mluvím o tom, co my můžeme jako jednotlivci dělat. A rozhodně si nemyslím, že dává smysl snížit svoji vibraci na úroveň strachu, což přesně vytváří systém a tam všechny lidi tlačí. On jim řekne, nechoďte do lesa, tak oni nejdou do lesa. Přitom, kde chcete hledat něco, co je zdravý ještě dneska, jo? I když proto jsme vybrali tenhle záběr. Je a není to zdravý. Že jo? Zároveň se objeví zpráva o tom, že delfín se vyčistila řeka, že delfíni připlouvají k břehům a když to hledáte druhý den, tak to tam nenajdete. Že jo? Protože to nejsou zprávy, které máme sdílet. To není to, co máme vědět. Ale já se chci vrátit k tomu snu. Když jsem se z toho snu probudil, tak jsem uviděl, že jestli vede někudy cesta, tak vede v tom opustit hrdinský vědomí, opustit tu konfrontaci, opustit ten boj a tu dobyvačnost a tu kontrolu a stát se najít si cestu, nechat se proměnit a transformovat tak, jako ten Karel IV. V toho, kdo má jednu jedinou skutečnou motivační myšlenku, kdo má jeden jediný motiv, a to je sloužit tomuto prostoru. Proto vlastně Karel IV., když prošel touto transformací, tak zanechal tady tak ohromnou stopu, že dodnes z toho vlastně můžeme žít. Proto si myslím, že on mi dal tady tu zprávu, nebo ta síla, kterou on tady vlastně zanechal. Protože skutečný vládař chce, aby silní byli všichni ostatní. Ne, aby byl silný jenom on. A to je podle mě ta zpráva. To je to, co k tomu asi chci jako říct. A budu rád, když aspoň 2-3 by s tím třeba souhlasili. Ale je to jedno, jo? Je to úplně jedno. Ani s tím nemusíte souhlasit. Ale zkuste to zkoumat.
zkuste to prostě zkoumat. Já jsem na závěr tady toho si uvědomil, že ve své knize Den svatého Ignora mám taky takovouhle vlastně situaci, kdy ten ignor jako takový divný vlastně typ, který taky se tak zvláštně jako konfrontuje s tím světem, se potom transformuje ve Viléma. A úplně poslední kapitola, která předchází této transformaci, jako kdyby otvírá tu cestu, se ku podivu, psal jsem to někdy v letech 93, 94, se zabývá mikroorganismy. Ignor prostě zkoumá mikroorganismy. A tak vám tu kapitolu přečtu a teď už si to vypněte, kdy chcete. Chvála protimluvu. Jak se asi opočlověk vyrovnával s existencí mikroorganismů? Dnešní člověk by se nejspíše domníval, že ubohý opočlověk o nějakém mikroorganismu nemohl přece nic vědět. Budiš tedy dnešnímu člověku dopřána jeho těžce vydobitá prostoduchost, která tak milosrdně zamlžuje jeho svět. Zdá se však, že ignor už provždy zůstane úplné prostomyslnosti ušetřen. Prozřetelnost k němu konečně promluvila. Pozdě v noci, naplněn dosud nepoznaným smírem, ulehl na své lože uprostřed zdemolovaného pokoje. On bydlí teďka v takové ubytovně, protože začal dokonce pracovat, ale ztratil klíče, ty klíče někdo našel a protože tam byla i občanka, tak se k němu prostě tam dobili a vzali si to, co prostě chtěli, tak jak to poctivý Evropan dělal vždycky. Ze starého zvyku pohlédl ke stropu, aby si připomněl své milované patero. Ale uviděl jenom bezduchou stopu po malířském válečku. Na okamžik měl však pocit, jako by přímo na stropě zahlédl tvář nebesky krásné ženy. Měl dojem, že jí odněkud zná. Usmívala se na něj, jako by jej k sobě chtěla přivinout. Dokonce na okamžik propadl prchavému dojmu, že se jeho tělo vznáší a ona se skutečně a on se skutečně přibližuje k oné bohyni na dosah. Jak rád by teď spočinul v jejím náručí. Zaradoval se, když si uvědomil, že je to patrně jeho dnešní vyvolená. Ale právě v té chvíli úsměv bohyně zmizel a stejně se vytratil i její obraz. Ignor opět palčivě pocítil sílu gravitace. To jeho radost poněkud utlumilo, znovu si připomněl, do jakého kouta jej zahnal nelítostný svět. Žít nebezpečí, kterému hrozí, ještě ani zdaleka není zažehnáno. Navíc tato temná hrozba již nemá jen podobu nejasných stínů, ale náhle je tu někdo zcela konkrétní. Protože někdo hmatatelný má jeho doklady, dokonce klíče od jeho příbytku. Pokud by to s ním chtěl kdokoliv skoncovat, má ideální příležitost nyní. Může vše nenápadně inscenovat a snadno zahladit stopy. Až dosud poměrně klidnou hladinu ignorovy mysli tyto úvahy citelně rozčeřily. A do ještě intenzivnějšího pohybu ji uvedla představa, že by osudová náhoda dala klíče a adresu jeho příbytku do rukou přímo samotnému odstřelovači. Co když je nyní zde a trpělivě čeká ve skříni, až ignor usne, aby jej vyšší tichosti zprovodil ze světa. Je přece vyloženě nápadné, že veškerý nábytek je zdemolovaný, zatímco skříně jako by se zloději ani nedotkli. Ignor vyskočil z postele rychlostí blesku po špičkách, přistoupil ke skříni a prudce ji otevřel. Vzala prázdnotou, kterou dosud nebylo čím naplnit. Pro jistotu prohledal ještě kuchyňský kout. Ve dveřích kredence objevil dva podezřelé napínáčky. Okamžitě tyto štěnice odstranil. Vyhodil je do záchodu. Jakmile si mohl být jist, že je v pokoji opravdu sám a není monitorován, pocítil nepřekonatelné vyčerpání a na chvíli usnul z duší, naplněnou dočasným příměřím. Krátce před procitnutím měl podivuhodný sen. V němž se stal ne Karlem IV., ale již zmíněným opočlověkem, který nebyl znepokojován existencí mikroorganismů, ale navíc s neobyčejnou koncentrovaností tvořil pěstní klín. Byl to pro ignora vzrušující zážitek. Tvorba pěstního klínu totiž přímo souvisela s tvorbou kosmu.
Oklešťující pojem pěstní klín navíc ani z nepatrné části nevystihuje to, co opočlověk sledoval svým vnitřním zrakem, když začal ve vnějším světě dávat hmotnou pohybu svému vnuknutí. Opočlověk, jimž se Ignor v tom snu stal, a to byl další dar prozřetelnosti, sledoval svou tvorbou nezměrný čin. Svým vnitřním zrakem nazíral předmět, který se pokoušel vytvořit, do všech detailů. A stejně tak nahlížel i jeho duchovní význam, jako by to byla katedrála. Při práci byl navíc veden jakousi neomylnou inspirací, takže v jeho rukou skutečně vznikalo přesně to, co spatřoval ve svém nitru. V mnohem se podobal svému o řadu generací mladšímu kolegovi brusiči drahých kamenů. Možná jej dokonce daleko předčil, zejména svou prostou přímočarostí. Tento muž byl rozeným alchymistou, trpělivým dělníkem věčnosti. Jeho koncentrace byla zcela neuvěřitelná a nesouměřitelná s ničím, s čím se Ignor mohl setkat v dnešním zmateném světě. Také dnes ještě působí alchymisté, ale Ignor jejich tiché vyzařování zatím nedokázal postřehnout. V tom také spočíval dar prozřetelnosti. Ukázala mu další část jeho vlastní podstaty, kterou až dosud obracel převážně sám proti sobě. A protože jeho podstata byla z velmi hutného těsta, stál Ignor nakonec proti celému světu. Když procitl ze svého snu, cítil se být naplněn jakýmsi zvláštním rozměrem a silou. Nijak mu nevadilo, že spal jenom krátce. Po dlouhé době zase dokázal souvisleji uvažovat. A svět mu dokonce začínal připadat jako něco skutečného. Zhluboka dýchal a pokoušel se rekapitulovat svůj dosavadní život. Tady udělám krátkou závorku. Všimněte si, že to, kam je soustředovaná ta pozornost, je na to, co člověka dusí a zadusí. Na to, aby nemohl volně dýchat. A volně dýchat může jenom svobodný tvor. Zhluboka dýchal a pokoušel se rekapitulovat svůj dosavadní život. Marně v něm však hledal podobný smysl, který právě pocítil z práce opočlověka. Uvědomil si najednou, že postupoval sice neobyčejně vytrvale, ale dosti zaslepeně. Navíc po celé řadě logicky důsledných úvah dospěl ke zjištění, že ve zcela otevřeném prostoru se nalézá i tehdy, když je zalezlý doma pod peřinou. Nejprve měl pocit, že ho takové zjištění osvobozuje. Ale poté se zastavil u zdánlivě směšného detailu. Věděl opočlověk o existenci mikroorganismů? Vždyť právě mikroorganismus lze za jistých okolností nahlížet jako to nejmocnější, co vůbec kdy tento svět stvořil. Vzduchem přece neustále poletují celé nekonečné armády mikroorganismů. Ignor se zhluboka nadechl. A s nepříjemným pocitem si uvědomil, že v té chvíli nasál z okolí myriády živých tvorů, kteří tím pádem přecházejí na poněkud jiný způsob existence, než který dosud vedli. Nebo on sám tím pádem přechází na nějaký jiný způsob. Škoda, že to nevidíte. Ale malinininko se dává do deště. Po chvíli nebyl již na sebe schopen dále pohlížet jako na Ignora, jak byl až dosud zvyklý. Připadal náhle sám sobě jako neurčité seskupení více či méně nesourodých prvků, které navíc ještě nepřetržitě vstupují do kontaktu s prvky zcela cizorodými, a dohromady to celé tvoří nepřehlednou směsici jakési mnoha rovinné masy, která se bez ustání přelévá z jedné formy do jiných. A tu byl nucen začít znovu uvažovat o podstatě lidské existence. Tečka. Vždy měl pocit, že člověk je tvor pronásledovaný. Už proto, že zůstává neopracovaným kamenem uprostřed vesmírné směsice a přitom ještě může sám sebe poznávat a nalézat právě jako neotesaný kámen vnitru hromady. Sám sebe může uvidět jako někoho, kdo se může vyvíjet.
Proč jen je ignor takto vystavován samotnou existencí do podobných situací? Ale vždyť on sám se do ní vystavil právě tím, že si začal důsledněji všímat vlastních představ. Začal tak přece vstupovat do užšího kontaktu se světem, který byl až do té doby zdánlivě mimo jeho dosah. Přitom ale nezůstal ušetřen údělu světa, ze kterého povstal. Posledním důvodem proto byl fakt, k jehož pochopení ignor dosud neuzrál. Mezi těmito zdánlivě oddělenými světy totiž ve skutečnosti není podstatného rozdílu. Právě proto, že ignor dosud svět nitra i vnějšku, nahoře a dole, prožíval jako oddělené skutečnosti, nepřináší mu jeho počínání nic povznášejícího a všude nalézá jenom konflikt. Ignor se opět nadechnul a tentokrát se snažil, aby to nebylo příliš hluboké nadechnutí. I tak bylo hlubší, než si přál, proč jen vzduchem pořád poletují ty zákeřné mikroorganismy. Nedosti na tom, že ignor je ohrožován všelijakou havětí zvenčí. Ještě na něj teď mají útočit znitra, pochybnosti, morálka, svědomí a ostatní slabosti, které k němu nejvíce doléhají, zejména tehdy, když je právě oslaben prožitým utrpením. Svět nitra nejsou ani potlačené pochybnosti, ani neprojevené slabosti, to všechno patří ke světu vnějška. Do nitra se obracíme až tehdy, jestliže dokážeme svou duši otevřít neznámému Bohu. A tady udělám tečku. Pro náročnější je tam ještě kousek textu, schválně. Čím jsem se provinil, můj pane? Otázal se ignor a konečně adresoval svoji otázku co nejširší rozlehlosti neznámého. Ještě nikdy vědomě neprožil v sobě pokoru takového druhu. Tento vnitřní krok mu však přinesl okamžitý účinek. Ignorovo vědomí se projasnilo. Už dříve se velmi zabýval o ním rozdílem, který z jedněch činí otroky, zatímco druhým dovoluje těžit z jakési jejich vlastní podstaty. Nyní se začal setkávat především s otroky a tíži, která činí jejich existenci velmi obtížně snesitelnou, nemohl nepocítit. Po celý ten čas předtím, dokud žil jenom z toho, co ostatní odhazovali jako bezcenné, na místě, které jim připadalo vhodné leda jako sklad nepotřebných věcí, byl vysoko nad jejich starostmi. Po zkušenostech z poslední doby mu tyto starosti začaly připomínat Sisyfův balvan, který lidskou existenci nevyhnutelně tlačí ke dnu. Už jenom ta pitomá gravitace. Všichni ti lidé, když se nechal teda zaměstnat, s nimiž se nyní setkával, byli otroci, včetně oné dobré duše, která je převlékla a přinutila se umít. Dokonce mu darovala vlastní kartáček, aby s ním očistil své letitým povlakem zanesené zuby. Marně mezi nimi hledal někoho, z koho by pocítil aspoň závan svobody. Nyní je ovšem nucen připustit si, že tuto svobodu vlastně obýval víceméně na dluh. Konečně tedy také chápe, proč jej nutně z takové virtuální svobody skutečnost neustále vypuzuje. Hluboce si povzdechl. Už zase tolik mikroorganismů a déšť přibývá. Kdo ví, co si všechny ty mikroexistence počínají někde tam uvnitř, ignora. Například alkoholové kvasinky, to jsou prý podivní tvorové. Živí se zbytky tlejícího organismu, jejich výkaly jsou právě oním kýženým alkoholem, v němž posléze sami nacházejí svůj vlastní zánik. Není člověk nakonec alkoholovou kvasinkou tohoto světa? Je snad důvodem, proč lidstvo tolik spoutává alkohol právě toto? Pokud ano, člověk není alkoholovou kvasinkou beze zbytku. Vždyť přinejmenším z jisté části se počíná vymykat pouze přírodnímu řádu, respektive přestává na něm být zcela závislý a z jisté části jej dokonce citelně ovlivňuje. Zanese však člověk jako odtržená bytost svět těmito svými odpadky? Není nakonec láhev alkoholu o mnoho přitažlivější než skládka lidských odpadků a přece i z těchto odpadků zase někdo dokáže přežívat. Možná lidé přinášejí planetě totéž, co lidem alkohol, opojení a následnou kocovinu? Vzdor těmto bilancujícím úvahám pozoruje, že se jej začíná zmocňovat jakási euforie.
Pocit vzrůstající, neodůvodněné radosti, který důvěrně poznal v dětství a který pramení v bytostné nerozdělenosti. Ignor začíná cítit, že jeho svoboda je každopádně větší než svoboda mikroorganismu a že je mnohem prostornější než svoboda otroků, s nimiž se teď začal setkávat také jinde než u sklenky alkoholu, když Ignor zkoumá a prší víc a víc. Když Ignor zkoumá, a to je požehnání, déště požehnání. Když Ignor zkoumá zdroj své stále stoupající euforie, uvědomuje si náhle, že už se mu nemůže stát nic horšího, než to, co se mu už stalo. Co se mohlo Ježíši stát horšího, než být ukřižován těmi, kteří se k jejichž vykoupení se zrodil? Neví, jak je to možné, ale najednou si je zcela jistý, vždyť i tím se v jistém ohledu podobá vykupiteli. Ignor zcela jistě není ďábel. Ignorova zvyšující se radostná nálada jej přenáší do dětství. S udivující přesností znovu prožívá na něco, co dávno zapomněl, a možná proto mělo smysl to číst až do konce. Když byl malý, byl jednou na prázdninách u starého zemědělce Farážova přítele ze semináře, který tehdy ještě pořád jezdil s koňmi. Už tenkrát to byl malý anachronismus. Po celý den vozil ten dobrý muž různý náklad z místa na místo. A koně vždy neomylně poznali onen okamžik, kdy zamířili k domovu. To, jak rychle a radostně klusali, bylo s podivem. Vždyť věděli, jo, vždyť měli za sebou celodenní úmornou dřinu. Avšak stáj byla jejich skutečným domovem. Narodili se ve stáji, tam dostávali napít, najíst, byli ošetřeni a odpočali si. Jaká krásná věc je odpočinek. A jaká krásná věc je práce, která člověka těší a může mít jistý smysl pro někoho jiného. Takové myšlenky vedl Ignor na lůžku, jako za starých časů. A málem po těchto již minulých dobách nostalgicky zatoužil. Byl nyní bohatý, tolik peněz, kolik jich měl, si nikdy nedokázal ani představit. Zase jich ale o to víc musel vydávat. Všiml si, že mezi otroky je mnoho takových, kteří si představují, že by chtěli být bohatí. Věřili, že by to mohlo řešit jejich problémy. Ignor ale věděl, že to není pravda. On sám byl nyní boháč. A viděl tudíž naprosto zřetelně, že jeho problémy se díky tomu nestenčily ani o jediný chloupek. Naopak, v mnoha praktických ohledech problémů přibývá. Ignor věděl, že jediné, co má cenu hledat, je domov. Když o tom znovu uvažoval, napadalo jej, zda by mu taková práce, která by ho těšila, nepomohla nalézt domov. Dlouho o tom přemítal, zvažoval. Ze všeho nejméně toužil komukoli cokoliv vysvětlovat. Ještě uprostřed noci opustil ubytovnu a celé to dosavadní provizorium. Pro toho, kdo to vydržel, mohl se dozvědět lecos. A já chci jenom říct, že tady ta fáze téhle knihy je skutečně ta, která předchází transformaci, proměně. Od té chvíle už to není Ignor, ale Vilém. A proto taky Karel IV., když vstal z té postele, potom, co sám sebe natlačil ke zdi svým hrdinským vědomím, tak už byl jiný člověk. Byla to jiná síla. A tohle přeju nám všem. Jsme dotlačený až ke zdi vlastní arogancí a vlastní pýchou. Pojďme se sklonit sami před sebou a před svým božstvím a objevme sami sebe. Hau. Teď ještě můžeš ukázat tu knížku, takhle vypadá, když lezu z vany. Je tam uvnitř. Jo, no to je pravda. Podívejte se, to je neuvěřitelný. Tady no, je už nějaký nový sdělení, nový text. To se usuší. Ne, že by se to neusušilo, ale tady je zpráva pro ty, kterým se líbí paranoidní sdělení. To je pravda. Vypadá dobře. Takže končíme? Takovou nádheru? Já myslím, že já doufám, že to prostě k něčemu bude užitečné. Vezmu z hlavu. Byl bych moc rád, kdyby toto... Mně se ulevilo, když jsem vlastně pochopil díky tomu snu, že to, co se odehrává, má neuvěřitelný smysl. My jsme všichni na to čekali. Čekali jsme na změnu a změna přišla jinak. Jinak by to totiž nebyla žádná změna.
kdyby ta změna měla přijít tak, jak jsme si ji představovali, tak to asi nebylo něco, co by s náma mohlo něco provést. Že jo? Tohle je, skutečně bych řekl. Tak. Myslím si, že po tomhle už se nebude moc ten svět vrátit tam, kde byl. Planeta se čistí, ryby se vrací. Mně se dneska ve snu jsem plaval s velrybama, bylo to nádherný prostě. Úžasný bytosti. Možná, že to je to, co jsme hledali.